Nazdar. Tak už je tady třetí díl opravy jeličky. A jak jsem říkal v minulém díle, jelikož mi napadaly kuličky z drážkování tady do téhle díry, dovnitř, tak já budu muset celou tu děličku rozebrat a vyčistit. Což je asi dobře, protože ji můžu rovnou i promazat a budu vědět, že vevnitř je vlastně všechno v pořádku. Pokud ji samozřejmě budu dávat do nějaké barvy, tak to udělám jenom na těch místech, kde to bylo už v barvě. A nebude to jako, že to celé vezmu štětkou a bude to zelené. To ne. Takže jdu to rozebrat, ještě vůbec nevím jak. Měl jsem zatím vyndaný jenom ten díl zezadu, co byl na těch čtyřech šroubech, poměrně těžký díl, ale tím jsem se nikam nedostal. Takže uvidíme, no, jak to půjde. Tak jdeme na to. Tak, rozebírání děličky. Tady byly dva dlouhé šrouby s drážkou, které já nemám rád, protože se mi vždycky blbě odšroubovávají, ale nakonec pomohlo překvapivě páčidlo. Tady je zadní díl, který už jsem měl jednou venku, imbusy. Tohle byl rozpínák na zablokování děličky. To pak uvidíte dál, tam bude takový kroužek rozpínací. Tak tady už pomalu zjišťuju, že budu muset oddělat tu přírobu na univerzálku. A tak se to pokusím tu univerzálku vytočit, protože je na závitu takovém obrovském. Teda ta příruba je na té děličce závitem. No jenže když jsem si to všechno povolil, tak teď se mi to začne různě otvírat, ta dělička. A nebude to úplně dobré. Teďka už jde vidět vlastně vlevo. Když jsem ty dlouhé šrouby vyndal, tak už se mi otvírala. Jsem to zkusil druhou stranou, pak se mi začala kroutit, takže jsem to musel zase dát zpátky a utáhnout. A zase na stůl a přišroubovat. Na stole jsem to měl proto, abych se mohl pořádně zapřít. A ta dělička s tím stolem určitě váží takových 250 kg. Takže tam už potom byla docela záruka, že se mi něco povede. No ale moc to nešlo. Makal jsem hodně dlouho, pak jsem si vzal tady tuhle krásnou zastudena taženou tyč 2x3 cm. No ale nešlo to stejně, tak jsem to prostříknul uvolňovačem na šrouby. A dal si pivo. A přemýšlel. A čekal vlastně, až se to povolí a přemýšlel a pil a čekal a přemýšlel. Pak jsem to utřel, samozřejmě, aby se nestalo to, co se stalo v Kutilu Timovi, že jo. Teď přejdeme k Helově tříkolce. Ve skutečnosti je to tříkolka mého otce a doufám, že ji jednoho dne dám svému děcku. Problém. Když ji spravujete, zjistíte, že jsou některé šrouby zarezlé a to je problém. Řešení? Nastříkáte na zrezlé místo molybdenový olej. Mělo by to pokaždé zabrat. Ty to vohneš. A když se to ani nepohne, tak vám pomůže trocha tepla. Vydrž. No a pokud si chcete pomoct s takhle velkým žárem, musíte se vzít nadbytek tehečný. Ty jsi mi dokonale zničil mou tříkolku. Ale šroub se uvolnil. A problému je konec. Tak a jedeme dál. Ta bomba, ten hořák zase trošku prskal, ale on za chvilku, jak se zahřeje potom, tak začne fungovat správně. Takže jsem přírubu pořádně prohřál, aby se zvětšila. Využít zase roztažnosti materiálů. Našroubovat univerzálku, abych měl
jak páčit a jedeme. A teďka ne. A teďka. A já jsem se vybulil a spadl jsem na vozík, no, skoro jsem spadl. Ale povedlo se to a to je důležité. A věděl jsem, že tohle bude problém udělat a ono se mi to fakt povedlo nakonec. Vím, že i na soustruhu je to problém udělat a že různě lidi říkají, že se má soustruh pustit a opačným během a já nevím co a strčit něco do té univerzálky a prostě šílenosti, jako. A byl jsem fakt rád, že se mi to povedlo. A tohle je už vnitřek děličky, jo, takže takhle to vypadá. Takže postupně, jak jsem vyndával ty věci zevnitř, tak jsem to začal čistit. Tady je šikmé ozubení a proti němu vlastně je potom hřeben, který je ještě stále v děličce teďka. Sundával jsem z toho různé podložky a teď nevím, jak se tomu říká, ty kroužky pro ložiska. A čistil jsem zuby, čistil jsem to, myslím, acetonem. Ale jinak rád čistím benzínem se do sekačky, normálně naturálem 95. Tím to jde poměrně pěkně a hezky voní. Tak a takhle to vypadá. Některé zuby jsou trošičku jakoby opoužité, ale myslím si, že by to nemuselo vadit. Že to možná je jenom, když se ta dělička jakoby vypíná a zapíná. Tam je takový mechanismus, který vlastně toho šneka přisune k tomuhle šikmému zubení. A pokud to někdo udělal jenom na půl a začal s tou děličkou točit, tak si myslím, že se mohlo stát něco takového. Ale tuším, že to nebude vůbec žádný problém. Takže jsem spokojený s tím, jak to vypadá vlastně. Tak a tady je ten šnek a ten mechanismus je vlastně tato páčka, která má excentrický takový váleček, takovou tyčinku, osku na konci a nadzvedává to tak, jak jste mohli vidět, jak jsem já se to snažil dostat ven. Takže vlastně toho šneka přisouvá buď nahoru, anebo dolů a tím tu děličku jakoby rozpíná. Ještě nevím moc, k čemu je to dobré, ale někdo mi to určitě napíše. Tady asi servisní vstup. Tudma se vlastně má asi vyndat celý ten díl. Akorát, že nemám stahovák, takže jsem se snažil to zubné kolečko sundat. Samozřejmě i s pomocí tepla zase. Valil jsem tam šroubovákem mezi litinovou přírbu a to kolečko, ale to nebyl úplně dobrý nápad. Sice jsem to nezničil, ale taky jsem to nepovolil. Takže budu muset počkat, až si půjčím stahovák. No a rozebrat to zpátky, tak jak už to bylo. A rozdělím to na více částí, ať se s tím trošku lépe manipuluje. Samozřejmě pořád čištění. Protože dělička samozřejmě určitě nebyla nikdy vyčištěná, předpokládám. Takže toho čištění tam bylo zase až. Ani jsem nechtěl tolik čistit, ale zase když už to má člověk rozebrané, tak je škoda to nevyčistit, že jo, pěkně. Takže můj oblíbený hrnkový drátěný kartáč na flexe, který bohužel teda jako už odešel, ale asi se to dalo taky někdy čekat, no. Takže to pěkně čistím. Čistím. Bohužel teda tu osku jsem nemohl vyndat. Tady byla maznička. Snad jediná, nebo dvě tam byly možná na celé děličce. Jinak byly jenom díry se závitama M6. Takže někdo se o to opravdu staral. Dírkama padaly pliny přímo dovnitř. Mazací trubičky sloužily jako tobogány pro železné piliny, které lítaly přímo na ozubená kola. Očistil jsem i barvu tím mojím oblíbeným kotoučem fialovým na čištění barvy. Pak jsem se snažil tady tu jednu stěnu vlastně nějak sjednotit a to mi nešlo. Nešlo to ani kotoučem na barvu, pak lamelákem jsem zase udělal jiné drážky, tak pak jsem použil normálně brusku. A tady to bylo myslím ještě 220 hrubost, pak jsem tam dal tuším nějakou 60, abych to fakt sjednotil. A pak jsem jel zase zpátky 120, 220, 400. A ta 400 už udělala poměrně pěkný povrch a už jsem to tak nechal. Nedělal jsem to do vysokého lesku,
Tak jsem zkoušel ještě leštící kotouč, ale ten jsem ještě nepochopil stále. On mi tam vždycky zanechá takovou bílou vrstvu a nic z toho. Tak samozřejmě i tady tyhle držáky, příruby, nevím, jak by se to dalo nazvat, oblouky, tak taky musí být čisté. Tyhle jsem nebrousil. Nevím, jestli toho budu litovat, možná jo, že to nebude všechno pěkné. Ale stejně si myslím, že to zase přeháním s tou děličkou, že vůbec bych nepotřeboval, aby vypadala takhle pěkně. Všechny šroubky, co šlo a měly hlavu s drážkou na plochý šroubovák, tak jsem samozřejmě se pokusil vyměnit za imbusové. Tady konkrétně to byly, myslím si, že čtyřky s čičkovou imbusovou hlavou, které jsem ještě musel zkrátit, protože jsem měl desítky nejkratší a tohle chtělo udělat tak 8 nebo 7. Takže mi to tam dej blbě zašroubovat, protože jsem si to nepřipravil ty šroubky pořádně, neměly krásně do špičky ten závit na konci, jak jsem je brousil. Takže to byla moje chyba, že jsem se s tím trošku zabojoval více, ale ne nějak zásadně. No a hned to vypadá líp. Tak, velký díl samozřejmě potřebuje taky očistit. Ano, benzínek. Jde pěkně vidět, kolik vlastně špíny na té děličce za ty roky je usazené. Ta litina by asi šla vyleštit nebo vybrousit, ale ani na tomhle spodním dílu jsem to nedělal. Dokonce jsem objevil i zelenou barvu ve spod. A pěkně všechno vyčistit. Zbrousil jsem jenom spodní stranu, aby vlastně pěkně doléhala na stůl frézky. A čistil jsem pak zbytek benzínem a drátěným kartáčem zase ve flexe. Tak jako vždycky. Tak a už mám půjčený stahovák, takže to jdu stáhnout, šlo to úplně nádherně. Čekal jsem, že to bude trošku problém a byl to v pohodě. Tohle je ten díl se šnekem, který z druhé strany končí ozubeným kolem, které je vedle toho položené na stole teď. Snažil jsem se dostat dovnitř kartáčkem a štětcem, ale pořád jsem s tím nebyl nějak moc spokojen. Dával jsem tam benzín, používal jsem čistič na brzdy, taky štěteček. Vypadly mi ze štětečku chlupy hnedka všechny na první ponoření, takže to neklaplo. A pak jsem zjistil, že tam je nějaká matice na konci, tak tu jsem zase něco jsem tam zastrčil, asi imbus, a povolil se mi. Ale šnek byl klasicky naražený. Takže zase zahřívat. A klepat. Tady jsem riskoval, že zničím tu litinu. Ale snažil jsem se do toho jenom s citem bouchat a ono to nakonec povolilo. Já jsem se mohl dostat tam, kde jsem potřeboval a vyčistit to tak, jak jsem si představoval, aby tam nezůstaly žádné piliny. Z toho jsem měl největší strach. Vlastně ta dlouhá dutina, tak tam, kdyby se dostaly piliny nebo kdyby tam zůstaly spíš, tak vlastně se to může furt dřít. Vymyslel jsem si ze svařovacího rozklepaného drátu takový nástroj, který jsem ohnul a vyškrábával jsem vlastně nečistoty z olejovací zmazací drážky, která v té dutině byla. Tenhle nástroj jsem pak použil ještě jednou. Takže vřele doporučuji něco takového si udělat. Nějaký háček, kterým to dokážete vyndat, protože ten benzín nerozpustí úplně všechno a nebo by to trvalo strašně dlouho a tohle to hodně urychlí. Tak, a mám krásně vyčištěno. Teďka promazat, ještě jsem si koupil tu vazelínu nedávno a smontovat dohromady. Samozřejmě jsem neměl ten klíč správný, takže jsem to různě mastil imbusama zastrčenýma dovnitř a kleštěma a tak. Ale snažil jsem se, abych tam nezanechal žádné velké stopy a aby to fungovalo stále tak dobře jako předtím. Tady jsem ještě našel nějaké dráty,
té dutině děličky, to vůbec nevím, k čemu mohlo být. Jeden jsem vylomil, abych se podíval, co to je. Zbytek jsem tam nechal. Samozřejmě tu část děličky, kde jsem sundal to ozubené kolo, tak jsem musel taky vybrousit, aby byla stejná jako ta druhá, že to nemůže být přece jedna jiná. A vyčistil jsem, kam jsem se dostal, i ostatní místa na té děličce. A chytl to docela takový šmrnc, bych řekl. Už to nevypadá jako nějaká hnusná stará věc. I když někde jo, samozřejmě. Ale už to jako je trošku lepší, že jo. Určitě lepší, než když jsem si to koupil. No, ty záhyby, tam to bylo zase peklo. Ale všechno jsem to nakonec nějak zvládl. Na zubená kola taky rád používám ten ocelový kartáč. To z toho ta špína mizí úplně krásně. I zoubky jsem čistil. Všechno jsem vyčistil. Tak, tohle bude konec tohoto videa. Protože jsem stříhal a zjistil jsem, že video už má zase 15 minut. A když bych tam dal ještě všechno další, co jsem chtěl, tak by měl aspoň 30. A to já nechci. Takže určitě se těšte na další video, které bude nejspíš za necelý týden, protože hodně materiálu už mám natočeného. A nezapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet video, můžete se mrknout na Patreon taky, dal jsem tam novou úroveň, takže tam je teďka za 1, za 5, za 10 a za $50. A dal jsem tam taky, trošičku jsem pozměnil ty výhody, aby to trošku jakoby dávalo smysl se přihlašovat do té které vrstvy. Takže díky, že jste sledovali a těšte se na příští video. Čus.